Výšková plavba lodí po Vltavě v barvách poutě. Takový program byl připraven pro seniory z Prahy 1. Významem dnešní plavby, která se plaví v barvách poutě, je především samozřejmě zakončit letošní plavební sezónu na Vltavě v barvách poutě, zejména proto, že samozřejmě už se nevyskytujeme v období podzimu, kdy už je to trošku smutnější, takže chtěli jsme ještě zazpomínat na letní krásnou plavební sezónu. My tady na Praze 1 máme velmi silně postavený sociální program pro seniory. Je to možnost jejich setkávání a tak se pro ně pořádají akce, aby se mohli sejít, aby si mohli popovídat, aby se mohli trochu pobavit. Na Praze 1 jsou kluby pro seniory, v loni se otevřel nový klub Haštalka. No a kromě těch parníků, které pořádáme, tak pořádáme i autobusové zájezdy. Pro účastníky plavby byl připraven stylový hudební doprovod a zábavný program. Cestující neskrývali nadšení. Je to první plavba, je to moc hezký, přeje nám v podstatě počasí, protože neprší. Jezdil jsem tady s tou Šumavou na Hamburg ještě ve 62. roce. Takže tu Šumavu znám velice dobře. To je pěkný jezdit na lodi, proto sem nedochodím. Zájemci, kteří promeškali poslední plavbu této sezóny, nemusí být smutní. Město totiž připravuje i poznávací výlety během podzimu a zimy. David Vilček, Televize Praha.